Na brněnském výstavišti se letos konal jubilejní 20. mezinárodní veletrh oční optiky, optometrie a oftalmologie. Veletrh Opta se svým rozsahem a kvalitou řadí mezi nejvýznamnější oborové prezentace svého druhu ve střední Evropě. Na veletrhu se tradičně předávaly prestižní ocenění Top Opta. Speciálním hostem zahájení veletrhu byl ekonom Vladimír Pikora s přednáškou o vývoji české ekonomiky v roce 2014. Tak rok 2014 měl být lepší než ten rok předchozí. Já se domnívám, že zde budeme mít nárůst tržeb někde kolem 1-1,5%, což po těch letech, kdy byl propad, je relativně dobrá zpráva. No ale když bych se měl dívat ještě z nějakého dalšího horizontu, rok 2015 a tak dále, tak to se očekává, že ekonomika se ještě více nadechne a ty tržby měly být ještě lepší. Takže já jsem optimista a tak taky vyzněla ta moje dnešní přednáška. Česká republika má to nejhorší za sebou. U příležitosti jubilejního 20. ročníku se konal slavnostní gala večer, na kterém byla předána cena Top Opta odborné veřejnosti. Trh Opta vznikl už šerem dávno věku, se dá říct. 20 let je strašně dlouhá doba. Za to vyrostla jedna optická generace. A vyvíjel se vždycky ve spolupráci s brněnskými veletry a výstavišti, kdy jsme našli určitého partnera, s kterým jsme celou tu dobu historii toho veletru spolupracovali jako společenstvo. A jsme rádi, že v podstatě jsme zde získali určité zázemí na profesionální úrovni a tím pádem 20 let toho, že něco funguje, svědčí o tom, že to nějak funguje a že to funguje dobře. A já doufám, že i do budoucích let optická veřejnost České republice, ale i kolegové ze Slovenska jsou partneři tohoto veletrhu. Kontaktologická česká společnost je partnerem tohoto veletrhu. Zde vždycky najde určité zázemí. Velká účast odborných návštěvníků potvrdila vysokou prestiž a odbornost veletrhu a proto vás zveme na další, již 21. ročník, který se bude konat ve dnech 20. až 22. února 2015.